Zdravím, jsem na Dornieru 335 verze V2, to je ten prémiový. A nedávno se mi tady někdo ptal, jak to lítá, jestli bych nemohl udělat video. Tak jsem si řekl, proč ne. Tento stroj je dobrý prakticky jen k jedné věci, a to je likvidování nepřátelských bombardérů. Ovšem, jen do toho okamžiku, než mě nepřátelský bombardér trefí svými opralými střelci. Protože tento stroj vůbec nic nevydrží. Nemá žádný pancíř a strašně rád hoří. Takový zásah do kořeny křídla je také velmi fatální. To je strašně měkoučký a i hned je to celý černý ta část křídla, ale to je neovladatelný. Je to opravdu velmi nebezpečné. Jakýkoliv zásah prakticky znamená vyřazení z boje nebo v horším případě rovnou smrt. Tak, vidím tady celou skupinu nepřátelských bombardérů, takže hezky šup na ně. Výhoda je, že tento stroj má tužný start, vysoký, a ten na mě nevystřelil a je poměrně hodně rychlý. Aha, tak ten vyskočil, no výborně. To je hrdina. A jelikož tam ten druhý trefil kulometníky, tak tam mají team kill, frajeři. Nevadí, zautočíme na tohle. Jo, letěl krásně rovně. Ještě jedna věc. Když by ta B17 zatočila, tak já ho nedověřím. On je obratnější. Rozhodně je obratnější v okamžiku, kdy už nemá bomby. To je prostě veliký problém a nelze to doměřit. Tak, bylo bezbolestné. A teď ukážu jeho další vlastnost, a to je rychlost. Ve vyšších výškách je tento stroj dosti rychlý a tu rychlost se takhle udrží, kud je zdravý. Jakékoliv i maličké poškození to letadlo hrozně zpomaluje. V podstatě je to kdo z koho. Nesmím dojít k žádné úhoně a pokud se to podaří, tak je to docela zabiják, pokud se trefím, pokud to doměřím. Tak jo. Já vím, že je tamhle v přístavu narval. No, tady se ještě kontroluju, jak to bylo s tou B17, s tím team killem. Ale evidentně prostě oni byli ve skupině a střílali po sobě jen tak ze srandy. A jelikož tam ten jeden byl zbabělec a vyskočil přede mnou, tak se napsal tomu svým kolegovi. Ale jelikož nepřátel tu nikdo není, takže je bezpečné teď klesnout a zaútočit. Máme invader, tak ten tomu bych když tak uletěl snad. Případně zaútočil. Jdu na toho narvala, co je tamhle někde přístavu. Koukám, hledám, tamhle. Dobrý, invader je daleko, takže budu mít klid. Musím to vybrzdit. Dornier dost výrazně tuhne v rychlostech kolem 550, už jako je to horší. No a teď v rychlosti kolem 700, sice to letí, ještě to trošku reaguje, ale je to velmi, velmi, velmi stěžká. Směrovka už odešla. Dohájím to křižilky. Narval mi nevěde pozornost. Sakryš, jsem ho první ránu minul. No a teď to prostě nejde u nás vedovat. Narval je mnohem upratnější. Takže musím využít své vysoké rychlosti. Nabrat si výšku. On mě sezí ze spodu, takže to tam ještě víc do lopinku. Tohle už nemůže dát. Na to on neměl energii. Použil klapky, rychle s nimi zpátky. A vzhůru na něj. Bohužel, on je velmi rychlý, nabral si rychlost. Opět tu nutí, protože vaše kytá to nemožně, ale je možná. Jo.
by nemanévroval takhle blbě, tak by on netrfil. On vysloveně do té rány vletěl. Okolí je čisté. Tak ještě se podívám tam na prostředek. No, nepřátelé jsou vyřešený, takže tady ještě můžu vystřelit na šluny. Ten druhý opět nejde, opět rychlost, nedoměřování. Je to tohle hrozný dřevo. Ještě necháme tabulku. Jsem dokonce na druhém místě, no. Štěstí mi přálo, potkal jsem bombardéry. Když bombardéry nepotkám, tak je to dost jalový. Jsem opět v Dornieru 335, tentokrát už po nové aktualizaci. Ak si tohle vyzkoušíme, jak to lítá. A vidím tady neopatrný bombardér, který to poslal dolů, co byla velká chyba. Kdyby zůstal víc v těch mracích, bylo by to pro něj lepší. Opět nedoměřím, musím opravit náměr. Jo, dlouhá dávka, trefa. To jsem se málem srazil. Tak. Momentálně to bylo kolo čisto. Ne, není to čisto, tamhle něco letí. Už jsem se chystal, vytrácel jsem rychlost a že bych zautočil dolů, ale protože skrz ty mraky není toho moc vidět, ale tamhle vidím ještě nepřítele. A sakra. Korzár. To bude F4 nebo U7. Oba dva to jsou velmi nebezpeční protivníci. Naštěstí mám docela rychlost, zkusím ho vymátnout takhle. Snaží se to zvedat. Ne. Ne, bohužel. Tento stroj není v žádném případě na jakýkoliv manévrový boj. A nyní zavolám si o podporu, která se mi samozřejmě nedostane, protože tady nikdo není, že? A nyní mu budu ulítávat, teda doufám. On velmi ztrácí na rychlosti, což je dobře. Vidíme, jak to bude za chvíli, no. Přece jenom je to ten moderní korzár. To bude velký problém se ho zbavit. Už tu rychlost docela nabral. A uletět. 56 rank kašle, jasně. Máme to TAčko, co bylo, možná. Jo, zdá se, že k němu nabral směr. A otáčí se, takže to i hned využívám. A točím se taky. Je to trvá to velmi dlouho ten obrat. A to jsem měl naštěstí rychlost. Kdybych měl rychlost nižší, tak se to otáčí hrozně intánsky pomalu. On se na mě úplně vybodnul. A on prostě letí na tu TA-152. On je opravdu velmi rychlý, to se dá do roviny a zase mi ulítává. On
musím přepat. To dává pozor na rychlost. Pojď, pojď mi do rány. Jo, zásah. Já dokonce se to napsalo mě, vyzva. To jsem čekal, že ho teďku trefí. Tady ten modrásek a bude to jen asist, ale on zdá se vyskočil. A ty zpátky na prostředek. Jsem nad nimi. Lítej opět dost nízko všichni. Je to nemoc v podstatě. Tak, tady vidím jednoho. Ještě mi svítí, tak já se toho pokusím využít. Ok, mám přepad ze zhora. Ne, ne, nejde, nejde. Špatný směr, to bych v životě nedoměřil. Takže musím přerušit útok a opakovat. A doufat, že tentokrát to bude lepší. Těch šancí na útok nemám zase tolik. Ještě to udělám párkrát takovýhle manévr a budu bez energie. Ale co on dělá? Hele, on je nějak malý, myslí. Nádhera, nádhera. Ještě ho doměřit. Jo, ale teda bylo to off-focus. Ještě to druhého, to už zase nestihnu, protože mám vysokou rychlost, skoro 700. To bych to tam švihnul do země. Takže si musím opět přerušit útok, nadletět si ho. Co oni tam dělají? Jsou tam dva. To snad dá jiné. Já to budu gestinovat ze zhora a případně tam vletím a udělám nějaký rychlý průlet. Ježíš Maria. To je amatér. No ale tím pádem je to vyřízené. No jo. Jsem zcela vyděšen. No jo, to se hrozně bojím. Dostanu. Pan na čet. Tak nějakým způsobem se podařilo, ale bylo to nicméně o náhodě, že se mě nějak stihl doměřit. Proti stíhačce to nemá šanci tento stroj. To musí být úplný hňup, aby ho dokázal zabít. Každopádně štěstí bylo na mé straně. Tak se doufám, že to stačilo. Mějte se pěkně a ahoj.